Úvodem chci říct, že zde rozhodně nedělám politickou agitku před volbami, které nás v České republice čekají, protože KSČM má strana toto téma jako jediný politický subjekt na české politické scéně zvedá už léta. Opět zde máme seznamy světových boháčů a politiků, kteří prostřednictvím různých machinací a takzvaných optimalizací obcházejí placení daní nebo Bůh ví proč skrývají majetek. Jenž si přece tak poctivě vydělali. A neskutečně mě to štve, protože už jsme si na to tak nějak zvykli, že nám to přijde prostě úplně normální, ale jak dlouho jim to ještě budeme trpět? Jak dlouho necháme okrádat naše občany, kteří platí za světové krize, většinou způsobené právě nenasytností těchto miliardářů, zatímco oni si kupují ostrovy nebo lítají pro zábavu do vesmíru? Přestaňme o tom už konečně mluvit a začněme s tím něco dělat a hezky tady u sebe, na území Evropské unie. Neškrtejme daňové ráje, přidávejme jim povinnosti a chraňme své občany proti tomu, aby oni dřeli a miliardáři vydělávali.